Všimli jste si, jak kraťafák zmizí hned po to, co přijde k oknu? To by dokázal dobře vysvětlit. Pokud se nemýlím. Dobře, nemám žádný animační program, takže použiju Paynet. Takže pokud najete první noc, to se hlavně projevuje asi v třetí noci, kde vidíte velký rozdíl. Takže jdeme na tom. Kraťafák je vzadu, tehdy pane se nemáte, nemáte čeho bát. Pokud kraťafák přijde mnohem blíž, tak může si vybrat. Buď půjde ke dveřím, dozadu, nebo půjde k oknu. Pokud budete mít štěstí, no pokud přijde k oknu, tak musíte udělat jednu věc. Za to záclonu. Tam je nějaká prodleva. Pokud podržíte záclonu poněkud, asi dejme tomu 2 sekund, teď pak odejde. Každé noci je to o něco trošku delší. V jednu noci to může být třeba, dejme tomu 2 sekundy. Druhou noc to může být právě na ní 3 sekundy. A do poslední noci to musí být aspoň tak 5 sekund. No, pokud máte tu třetí noc, takže dám k tomu takhle asi. Pokud zatáhnete záclonu hned, co bude kraťafák u stromu, záclonu hned zatáhnete, tak ono se vám tady počítá, dá se říct, jak dlouho to už držíte. Takže pokud to držíte už těch 5 sekund, kraťafák přijde k oknu, GameMaker vypočítá, jak dlouho už to držíte, a pokud to držíte už ani 5 sekund a více, i hned odejde. Takhle bych to asi já vysvětlil. Nějak. Bych to dobře nevysvětlil tohle. OK.